Lidi, vítám vás u dalšího týdenního vlogu. Dneska máme pondělí, ještě k víkendu. Víkend byl fajn, akorát bohužel já jsem na ty videa nějak neměl čas, protože babičku mám teďka v nemocnici. Je to s ní dobrý, ale zase oni si ji tam chvilku musí nechat, no, protože je taková křehká, takže si ji tam chvilku nechaj. A zase má ty svoje nálady, strašně bych chtěla domů, ale prostě to asi nejde. Nevím, já jsem tam dneska nebyl, takže nevím, jak to s ní vypadá. Jo, nebude to, bude to s tou odbočkou, snad bude lepší. A bude brzo domů, no. Tak z toho důvodu jsem teda toho moc netočil, jo. Když jsem měl teda hodně velký pár, jak jsem vám říkal ještě, jak jsem točil, jak jsem vlastně dokončoval pátek ten týdenní vlog, že vám natočím nějaký videa, když vám teďka to volno, ale bohužel jsem to nějak nestihnul, jo. Pak jsem se díval ještě na televizi. Jo, ale v sobotu jsem natočil vlastně další stavbu toho Ironmana. Včera jsem natočil k tomu úvod a konec, šel jsem za babičkou do nemocnice a dneska jsem to teda sestříhal. Mám to teda zatím ty tři paky. Má to necelých 35 minut i s úvodem a s koncem a nevím, kolik mi ještě zabije dostříhat ještě konec. Řeknu to takhle, ty první dva paky už jsou i zeditovaný. Myslím, jako, že tam jsou obrázky, že tam teda není ta hudba, nevím, jestli ještě tady to budu stříhat. Ještě bych potřeboval si dojít do zásilkovny. No, ale občas se nám tady prošla, no. Abyste ji aspoň jste ji viděli. Když ona tam leží na posteli, jo, kde jsem teďka přestal, no. Mám to už zeditovaný, jako ty první dva paky. A tady to ještě doedituju a zítra bych to dostříhal, nebo uvidím. Tak říkám, nejpozději že ve středu bych to chtěl vydat. Jinak jako byly tam chyby, jo, ale výsledek té stavby vidíte tady za mnou, jestli je dobře vidět, jo. Je to vlastně takovejhle hrudník, jo. Já už jsem si tam teda dopředu dal ten obloukový reaktor, abych viděl, jak to bude vypadat. A že to skutečně, ta tyčka skutečně funguje, protože tady vlastně máte vlastně takhle obrovský kus vlastně toho hrudníku. Tady je ten plát, jo. Který je teda plastový, škoda, že není kovový, protože by to vypadalo moc líp, a oni se snažili, aby to působilo dojmem, jako že je to kovový, ale je to plast. Tady ty dva detaily jsou taky plastový, jo, tady celý tady ten nákrčník, jo, tady s těmi detaily, který taky mohly být kovový, ale jsou plastový, tady je ten část toho, na tom část toho kroku, jo. Tady vevnitř je takovýhle mechanismus, jestli to bude dobře vidět, který by měl obstát vlastně to, že abyste u toho Ironmana nemuseli rozebírat teda ten hrudník, tak takhle by to mělo fungovat, jo. Že vlastně takhle to zmáčkne, ta tyčka se takhle zmáčkne a takhle by se měla vlastně. No, teď to moc teda nefunguje. Jo, teď se to neviděli. Jo, vy pokud jste viděli stavbu tohohle, až uvidíte tu stavbu, tak to tam uvidíte, jo, prostě takhle, jo, takhle bych to měl udělat, takhle to zhasne. Jo, je to vymyšlený z toho důvodu, aby se furt nemusel ten hrudník rozebírat, tak je tam taková tyčka. Ono je takhle hejbací, ale pochopitelně až tam přijdou ty záda, jo, tak to bude celý zpevněný, jo. Akorát se mi teda nelíbí, já jsem se chystal dneska právě ještě točit další díl toho Ironmana, protože mám tady další části, jo, že vlastně tady přijde vlastně složit vlastně taková krabička, ona je to vlastně taková osa, kde budou vlastně ty ruce a ona bohužel tady drží přes takový, na to se navigná na takový plastový výstupky tam jsou, které by měly přijít asi sem, jo. To se všem nelíbí, já jsem si to chtěl na to udělat tu modifikaci, nechat vytisknout, jo, uvidím, jestli to stihnu sehnat, jo, jinak by to bude chvilku trvat, no. Ale tady tu stavbu jsem měl připravenou, že ji postavím ještě dneska, ty další díly, tady ty části, co jsem teďka složil, tady ta část vlastně, co jsem teďka složil s tím hrudníkem, je to část vlastně 71 až 74. Měl jsem tady vlastně připravený části 75 až 78, ale k tím se dostanu asi zítra, protože teď je strašná tma, já bych na to vůbec neviděl, sice ty díly vypadají, že jsou jednoduchý, ale v podstatě bych na to neviděl. Dneska přišly zase další díly k tomu Ironmanovi, jo, do čísla 86,
Zase malý z části, jo, zase taky výklopní části na ty záda, nějaký květky, je toho fakt málo. Prostě už se blížíme pomalu do finále, takže v podstatě těch částí tam moc nebude a hlavně tam budou takový zase ty části to připojování, jo, a takové věci. Velmi nezáživné skládání, počítám s tím, že to bude dost nezáživný, takže asi tak, jo. Doufám, že přijde ještě Artu, protože Artu je samozřejmě jasný, když by teďka dojazil na následujících týdnech, tak samozřejmě ten má samozřejmě přednost, jo. Jak dokončím tohle video, dělal by se samozřejmě ten Artu. Jo, takže možná, že bych ho natočil dřív než tohle video, protože ten Artu vypadá teďka v opoznání jednodušeji, co se tam bude dělat, jo. Takže by se to dalo zvládnout i s tímhletím světlem, jo, i když na to fakt špatně vidět. Jinak dneska toho moc není, já jsem ještě dneska koukal na nějaký seriály, koukal jsem vlastně, jak jsem měl zkoukaný vlastně ten seriál Války příběh Jediů, tak jsem dneska koukal se na ten poslední, který jsem měl rozkoukaný. Jo, je to fakt pěkně udělaný, já jsem vám do toho týdenního vlogu, kde jsem se o tom lehce zmínil v tom souhrnu, takže sice vás to mohlo nalákat, jsem koukal, ale když jste si to video pustili a viděli jste tato tam, takže vás to nezaujím, já doporučuji. Já to vždycky rozepisuju, tady ty týdenní vlogy, já je vždycky rozepisuju a vždycky v nich píšu vlastně, co ten daný den tam je a máte tam za každý den vlastně časomíru. Takže když vás nebude zajímat konkrétní věc, tak si tam najděte jenom to, co potřebujete a jenom si to rozklikávejte. Jo, třeba nebude vás zajímat pondělí, bude vás zajímat středa, že tam něco je, tak si přeštěte, co je každý den, co tam je vypsanýho. Když vás tam něco zaujme, tak si to tam najděte. Není nutný, abyste pouštěli celý tady to video. Jo, já vím, strašně žvaním, ale člověk je nervózní a strašně by toho hodně chtěl říct, vždycky si vzpomene na něco, jo, protože já bohužel zase dělám tu chybu, zase jsem si nedělal ty poznámky, takže zase to mám takhle problematický. Fakt, pokud nechcete tohle video celý sledovat, ty týdenní vlogy, nebo jakýkoliv jiný, je tam prostě časomíra, tak si to prostě rozklikněte. Tak, to ještě k tomu, já mám svý plány, musím tady dodělat konečně něco na tom bytě, to znamená, ještě mám tady vlastně nábytek, který mám koupený z IKEA, v létě jsem z léta, takže ten ještě nemám složený, musím ho teda složit. A jakmile ho složím, tak nějaký věci samozřejmě uvidíte, mám tady popelnici, ještě jednu. A pak mám tady vlastně ještě vlastně postýlku pro kočky, ta by mohla být zajímavá. Natočím vám zase něco s kočkama, protože ty dělají neuvěřitelné blbosti, jo, když je to chytné, jo. Ako já ty musím sledovat, protože Lízinka je teďka nějaká divná, ta furt jenom chrápe a furt mě jenom otravuje. Asi ta malá Lče dává asi zabrat, ale v pohodě. Takže já se vám i ty další plány, co mám dopředu, sdělil, já dneska toho fakt moc nemám, už je 17:30, já na to fakt nevidím, asi se půjdu najít, dneska už to asi moc nenatočím, takže já si myslím, že pro dnešek by toho mohlo být vlastně, mohlo být vlastně všechno, a já se vám ozvu zítra. Tak, dneska máme středu. Já jsem včera bohužel nic netočil, protože jsem ještě dodělával tady to video, jak vidíte, tady toho Ironmana, kterým jsem tady jsem dneska dostříhal, ale já jsem ještě hned po práci vlastně šel do zásilkovny, kde jsem si vyzvednul balíček, zase jsem si objednával něco z Dědoles, takže nějaký trenky a nějaký ponožky. Sice jedny byly na spaní, fakt příjemný materiál, ale zase, kdo ví, kdo nakupuje nenadělovec, tak všechny tady ty výrobky zná. Já teďka doporučuji, teď tam mají docela velký výprodej a některé tam jsou i limitované věci, které budou za chvilku pryč, takže doporučuji se na stránky Dědoles podívat. Pak jsem byl na poště, kde jsem si ještě v Lidlu objednával dvě trička na spaní. Jedno mám takhle na sobě. Jo, to je s Marvelem, kde vlastně v nápisu Marvel máte tři nejznámější charaktery, to znamená Spidermana, Kapitána Ameriku a Ironmana. Takhle krásně v těch retro, v tom retro provedení vlastně, když se poprvé objevili v komiksech, takže to jsou ty jakoby původní verze tady těch hrdinů z komiksů. Tak, no a pak druhý ze Star Wars, akorát mě teda mrzí, že jsem nesehnal toho Mandaloriana ve své velikosti, budu už má jenom tady ty dvě,
ty hvězdní války, ty máte z toho Stormtroopera a tady to. Ono teda by se dalo tady to tyčku nosit i normálně, nejenom na spaní. Ale je to příjemný, jo, já jsem si objednal dokonce, myslím, že dokonce jenom Elko a ku podivu mi je, většinou ty z toho Lidlu to jsou šíleně velké věci, takže když si tam objednáte XL-ko, tak máte kolikrát pocit, že to je o dvě velikosti větší. Jo, je to dobře šitý, je to licencovaný, je to fakt pěkný. Já už jsem o těchto tečkách mluvil v jednom z blogů, že jsem si to objednával, teď nevím, jestli to bylo v tom minulém, anebo v tom předešlém, jo, když tak si to můžete najít, ale mluvil jsem, že jsem si je objednával. Ještě se musím omluvit, že jsem se k tomu dnesnímu jako dnešku natáčení do toho dovogu dostal až teď. Já jsem ještě byl v krámě a něco jsem tady ještě dělal, jo, že jsem to teda dostřihával a dodělal nějakou editaci a pak jsem to teda nakupoval v Lidlu, no, když jako musím teda říct, že nakupování poslední dobou není oblíbená záležitost, protože prostě není levno, musím říct, opravdu není levno. A člověk musí přemýšlet, co si do toho košíku dá a člověk, já jsem takový ten typ, že já si občas já dopřeju, takže jsem tam, se mi tam objeví nějaký jídlo, člověk tam jde pro jídlo, že si jde koupit jídlo k večeru. Aby si nemusel teda už objednávat ten fast food, což jsem teda včera bohužel porušil. A bohužel, co si tam koupit, takže jsem si koupil párky, tousták, který už stojí 30 korun, což je docela síla. No a nějaký pochutiny, až je hořčici, ale nevím, no. Takže to je asi ještě k tomu, že jsem byl v krámě, takže tady teďka k Čech a Jomenovi, toho jsem teďka dostříhal, bohužel to má skoro 45 minut. Bohužel musím teda říct, že ten konec to byl potrat. Protože ono to mělo 11 minut, já jsem to nějak trošku zkrátil, ale musím teda říct, že to byl děs to stříhat. Nekoukám se tam občas do kamery, mám přibřený oči, byl jsem opravdu nervózní, jo, už jsem to chtěl mít takhle natočený a bohužel to nešlo. Bylo to takový divný, jo, ale nějak jsem se s tím popasoval, nějak jsem to slekoval, teda možná, že tady to video vás konečně zase po nový době pobaví. Nějaký přeřeky jsem tam vysloveně nechal, že jsem si řekl, ale ono to nikdy jde vystříhat, ale snažuček se snaží tak, aby to vystříhal. Teď nemusím aspoň, když mám tady ten účest, to mi Sega provedla, tak nemusím naštěstí dělat výstřihy, kdy je vidět moje holá hlava, takže teď mám holou hlavu úplně celou, takže je to úplně jedno. Dneska jsem si výjimečně nevzal klobouk, takže kdyby někdo řekl, že se mi to krásně leskne, tak má pravdu. Tak, abych dneska nebyl moc rozkecanej o tom Ironmanovi, mám to teďka dostříhaný, já to ještě dneska to ještě renovat nebudu, já se na to ještě podívám zítra. A když s tím budu víceméně spokojený, tak bych to vyrendroval a zítra nebo v pátek bych to vydal. Včera mi dorazil Artu. Jsou tam ty díly, jak jsem vám tam říkal, že prostě máme tam hromadu dílů a ve finále jich stejně moc nepoužijeme, jo. No takže tady ten pak víceméně takový jako moc tam toho neuděláme, ale zase docela pokročíme, takže jako těším se na to, až to budu skládat, protože si myslím, že by to mohlo být velmi rychlý a vlastně nejkratší stavba. Když se u té stavby moc nezakecám, tak věřím tomu, že to bude rychlý, protože už si ty díly pamatuju, takže ta stavba by mohla být víceméně rychlá. Já počítám maximálně tak 12-15 minut. Chtěl bych to i s úvodem a s koncem, ale nevím. Jo, a byla tam dáj, byla tam kšeltovka. Tu já vám ukážu až do videa, jo. Až bude to v tom videu, takže na to se můžete těšit, protože nejspíš bych to v sobotu natočil. Možná, že bych to rovnou i sestříhal, když to bude rychlý, tak myslím, že bych to mohl i sestříhat a nejpozdíž v neděli bych to možná vydal. Jo. Tak, to bylo k tomu Artimu, ještě teda se vrátíme, já se teda těším na ten další pak, jo, kdy vlastně budeme mít v té 1.50 ten obal, dáme tam tady ten fragment, jak, je u toho, jak byl teďka v tom posledním paku a tady v té zásilce a vlastně ještě tam přijdou nějaký. Budeme i snad testovat, nevím, jestli si myslím, ale mělo by se pak v tom další zásilce mělo by se testovat vlastně ty dvě čidla v té noze, v té pravý a pak víceméně by se mělo pokračovat se stavbou té levý nohy. A zase v jednom paku nám nechají vlastně to, co jsme dělali s tou pravou, že tam zase budou ty kabela tady to.
No, na to se můžu těšit příště, jako v příští zásilce, a v podstatě tady po téhle stavbě budu přesně vidět, co mě ten následující tý zásilce čeká, což jsem vám teďka vlastně řekl. Tak, já se těším, až bude ten obal hotovej, budu ho šroubovat vlastně tady k té kostře a budu postupně tam dávat ty detaily a postupně ty elektrické části, které už mám tady složený a nějakou dobu se mi tady válejí. Ale dokonce bych, co jsem koukal, dokonce bych i v té další zásilce měl testovat i to ten vystřelovací mechanismus, který doteďka nevím, jestli jsem ho dobře složil nebo ne. Řídil jsem se teda pokynama návodu a doufám, že tady bude funkční. Protože to je jediná nevýhoda, že vy nemůžete zjistit, jestli ty věci jsou funkční, dokavať je nevyzkoušíte. To myslím tím pádem ty elektronický, že prostě nemáte některý ty jak vyzkoušet. Vy můžete pouze řešit jenom ty mechanické věci, které jsou poškozené nebo takhle, když budete jít reklamovat. Ale určitě nevím, jak má Reagostini vyřešený, že když vám tam dá třeba vadný motor nebo něco, jakým způsobem oni to budou řešit, jestli vám ten díl vyměnějí, nebo nevím, protože zjistíte to, až když to budete testovat, že ty testovací věci k tomu dávají mnohem později. Tak koukám zase, že jsem se šíleně rozkecal, moc jsem toho dneska nechtěl a zatím jsem toho moc neprošel. Tak já jsem jenom ještě chtěl říct, že jsem přemýšlel o nějakých nových sériích. Třeba jak loni jsem dával ty pálivý papričky, si máte minulý rok, tak jsem právě přemýšlel, že bych udělal novou složku, nazval bych to asi novou sérií jako Extreme Hot, jo, jako extrémně pálivý, nebo pikantní, jo, hot se dá přeložit různě, ale spíš je to jako horký nebo pálivý. A kámoš mi sliboval, že by mi sehnal nějakou extrémně pálivou jako jídlo, nějaký nudle, který se dělají na pánvi, ale že to je extrémně pálivý. A já jsem přemýšlel právě o tom právě nejpálivějším chipsu. Kdo to ví, je to prostě taková krabička, vypadá to jako jakéf, je to z nejpálivější papričky, teď nevím, nějaký feferony. Máte vlastně takový ten klasický nachos, keksík, takový ten trouhelníček, jo. Jo, a pak máte k tomu vlastně nějaký dip, který je ještě víc pálivý, takže kombinace tady těch dvou faktorů je nejpálivější. Já říkám, že by tohle to video mohlo být taková challenge a vím, že vy to rádi sledujete někteří. To vím, že na YouTube jsou lidi, kteří rádi koukají, když někdo tepí. Takže jo, nějaký ještě další série musím vymyslet, jo. Mám hodně všechno promyšlenýho, co bych jako točil, jo, ale je to zdlouhavý proces, ale snad se mi teďka povede něco natočit, jo. Hlavně chci konečně k tím modelům zprovoznit to jameno, kde musím se ten držák, který bych přemontoval na stůl, a ten druhý jakoby držák té kamery, který je tam na druhý konec toho jamene. Já jsem koukal, jak jsem vám říkal, že ten držák, co se ta svorka, co se dá jako aby se to připevnilo ke stolu, takže já ho někde umím i sehnat, koukal jsem, že bych ho někde sehnal i pod tisícovku. Ale bohužel ten držák na té stránce nemají, ten druhý držák na ty deštníky, abych na to mohl postavit tu kameru. Protože díky tomu bych nemusel ten stůl, co mám tady, posouvat a v opoznání by se mi to dělalo líp, že než si připravím kameru, tady ten stativ taky není úplně ideální na tu kameru, než si najdu prostě, jak to chci udělat, tak prostě je to špatný. Já, co jsem měl starý stativ, tak ten byl kapánek lepší. Ten se dal dát když tak i na stůl, že jsem ho měl na stole, sice to vypadalo, ale měl jsem tam najednou víc místa. A i když jsem ho sklánil třeba u toho konferenčního stolku, tak to zase nevypadalo tak hrozně. Tak zase jsem se zakecal. No, to je hrozný se mnou, jo. Už to je 13 minut a já jsem počítal tak s 5 minutama. Tak holky by tady mezi tím usnuly, dal jsem jim najíst, takže teďka spinkaj. Malá Lilinka, mám tady rozložený sušák, tak si z něho udělala postýlku. Škoda, že to nemůžete vidět, ale strašně by se vám to líbilo. No, já vám zase tak někdy v týdnu točím už něco s kočičkama, jak se tady hezky chrápou, nebo něco, co dělají, jsem muckají, nebo něco takového, protože vím, že někteří z vás na to rádi koukáte. Já musím říct, že je vidět, jak mám natočený videa s Leučou, jak od té doby, co jí mám, jak neuvěřitelně vyrostla, jo. Že bude 6 měsíců a je fakt neuvěřitelně velká, jako, jo, že už je to půl roku, co jí mám doma. To půl roku ne, ale de facto jí bude půl roku. Jo, já jsem stanovil ty narozeniny, jsem jí to dal na 4. jako května a přitáhl jsem si někdy snad tyva do 2. nebo 3. týden v tom květnu. Ona vypadala menší, ale jako teď jako je fakt obří.
teď přerostla i tu Daisynu. Daisyna je proti ní trpaslík. Tak já nevím, co už bych dneska říkal, já se nechci ani rozkecovat. Já to nějak budu zase muset stříhat, aby to nebylo strašně dlouhý. Já vím, že ty týdenní vlogy jsou spíš takový kecací. Nejlepší je, když se tady projdou kočky, aby vás trošku zabavili, ale bohužel ty mají teďka půlnoc, takže ty se za chvilku probudějí. Jo? Ale myslím si, že se opravdu do budoucna máte na co těšit. To je jenom ty stavby, chci dělat nějaký challenge. Jo, konečně chci dodělat videa, který už mám rozpracovaný a obnovit nějaký série, který už mám pozastavený. Jako třeba ty státek knihy, ten Vince Westenštyl, který jsem na chvilku oživil a nějaký ještě státekový ty unboxingy a ještě chci dělat konečně ty témata z toho státeku. Jo, pak mi třeba budete moct i psát, koho to zajímá, jaký téma bych mohl zpracovat třeba z toho státeku, co by se vám líbilo. Tak zase jsem se rozkecal, no. Já už nevím, co bych dneska řekl, já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno a já se vám ozvu zítra. Tak, dneska máme pátek, já jsem se zase k tomu dostal až teď, je po 6. hodině večer, jsem měl nějaký po práci nějaký věci, než jsem něco vyřizoval a tady na internetu jsem něco dělal na počítači a hlavně dneska kámoš z práce mi ještě přivez tady ty nudle, jak jsem vám říkal. Prý to bude extrémně pálivý, jo. Docela jednoduchá příprava, mělo by to být na 600 ml vody, musí se to prostě udělat na pánvi, jako ojestova v té vodě trošku. A potom, když to potom odstavím, tak nějakou dobu to nechám. Nechám tam pouze asi 8 žic vody. A já to asi udělám tím stylem, že až to budu dělat na té pánvi, tak to asi udělám tím stylem, že prostě vezmu ty těstoviny, vydám ty těstoviny samotný, hodím je jakoby hodím je na talíř a vezmu žíci a dám tam těch 8 žic toho obsahu, promíchám to a pak bych tam měl dát, tam myslím, že tam jsou dva ty sypky, jakoby ty smysly, dva pytlíčky, tak tam asi jenom jeden, protože kámoš mi doporučil, že když jako to nemusím, tak abych tam dal teda jenom jeden, jo. Stejně já to do videa nebudu vařit, jo, protože to by každý přetočil, takže to je jednoduchý, to si nebudem ukazovat. Já samozřejmě vám ukážu takovou tu polívku, jak jsem teďka říkal, ten postup ukážu vám, jo. Já dokonce jsem koukal na stránkách, tam je to dokonce napsaný, takže pro jistotu si stáhnu i ten postup, abych ho dobře řekl. A je to takhle, takže já vám to ukážu, pauznu to, pak si to připravím a pak si dám a s ním to. Takže jsem zvědavý, co to bude. Prý to je velmi pikantní, skoro smrťák, co jsem koukal, jo. Akorát jsem nevím teďka přesně z jakých stránek to kámoš kupoval, protože ono tady těch výrobků, když dáte na internetu podle názvu, tak vám to najde několik, jo. Takže nevím, z kterých stránky to kámoš objednává, takže to se ještě zeptám. Já jsem s ním domluvený, že jak to natočím, to budu točit takhle na mobil, jako točím tady ty vlogy. A jestli jsem točil loni ty papričky, tak to takhle natočím. A jemu to pošlu, jemu jsem slíbil, že jemu teda pošlu spíš tu nesestříhanou verzi, to znamená to, co natočím, tak mu to pošlu celý tak, jak to je, jo, protože já to stejně trošku zkrátím, sestříhám, protože do takový change člověk občas tak jde euforii, prostě z toho jako pálí, může říct nějaký nechtně sprostý slovo, nebo něco, co nechce, nebo nějak se zaksichtí, nebo je tam nějaký, prostě je to moc a člověk ví, že to je až strašně moc a někdy ty videa jsou takový, že tam jsou věci, které nemůžete pustit ven. Takže na to se můžete těšit, jo. To jsou tyhle ty nudle. Tak, video vidíte, ten vlog, jak jsem vám ukázal, tak ten už mám takhle krásně sestříhaný. Abyste neviděli, teď jsem zakryl své nacionále, takže tady to je ta objednávka, že jestli znáte, jak jsem vám říkal o těch stránkách extrémně pálivý chips, Carino Reaper, tak jsem ho objednal jsem dva kousky, hned jeden pro tátu, jeden pro mě. A k tomu dva ty nájamky. Jo, oni mají ještě nějaký, ještě lepší pak samozřejmě, ale ten pak je takovej, že prostě je jich tam pět. Ještě k tomu máte, že vám zasadí jste, jo. Jo, je to takový ty extrémní videa, prostě dáte takový klasický takový trojúhelníček, je to s tou kevinou, pak to máte ještě dip a 20 až 30 minut vás bude nesestojně pálit obličej, pusa, budete slzet, jo.
je to právě neskutečná čest. Ještě dokonce oni tady mají soutěž, že když budete s nima soutěžit, tak můžete vyhrát iPhone. To já zase nepotřebu. A já bych spíš jako po těchto stránkách spíš uvažoval o nějaké spolupráci, že bych jednou za čas dělal třeba nějakou challenge nebo něco takového. Je to prostě na tu sérii, co pro vás připravuju, Extreme Hot Challenge. Jo? Asi takhle bych to asi nazval. Jo. Na to se teda dobu jsem přijde točit. O víkendu zkusím natočit teda ty těstoviny, jak jsem vám říkal. Tady to bude někdy příště, protože než já to vyzvednu asi po výplatě, takže to bude chvilku trvat. Tak. Zase kočičky si tady lebeděj. Mám tady sušák, tak si zase Linka na ní udělala pelíšek, si z něho udělala. A Daisyna je tady, je na stole takhle. Tak. Ako já nevím, jak tohle video zejta s těma těstovinama, že jsem chtěl udělat toho Ardyho. Protože babička ta už je z nemocnice venku, ve středu jí teďka přivez, teď mi to říkal po telefonu, a že mý zejte zase přivedou, že zase s ní tady budu trávit čas a chce jít v neděli na zahrádku. No, nemám z toho upřímně radost. Já sice svou babičku mám rád, ale ten den je to takový složitý. Já bych se od toho nějak nechtěl to nějak rozmazávat, jo. A nějak to řešit. Takže to je k tomu ještě, jako babič, to, co budu dělat příště, doufám, že mi tady to vyjde, doufám, že se vám to bude líbit. Ještě mám pár zajímavých námětů na videa. Dneska teďka čekám, ještě jsem dával toho Ironmana, nic jsem s ním teda už nedělal, ale dneska ho teda vydávám. Takže dneska by měl vyjít, nevím v kolik, jo. Podle toho, jak bude dlouho trvat, než to YouTube zase pochopí. Zase mám tam tu hudbu, možná bude trošku hlasitější, protože já už občas jsem trošku jako nahluchlej, takže já neodhadnu, jestli je to moc hlasitý nebo ne, protože některé ty klipy, některé ty písničky jsou někdy hlasitější, někdy ne. Jo, a přece jenom, když to předáváte u toho telefonu, tak uznávám, že to bude možná hlasitější, ale já se nějak snažím nějak 18,63, nějak takhle dělám tu hlasitost, jako mínus, jo. Minus 18,64 dělám nějak tu hlasitost, jenomže každá ta melodie v každém jako v té stavě je trošku jinak hlasitá, takže někdy je to, já to zeslabím, ono to zní hlasitě, no ale třeba já, když si to pustím třeba na televizi, tak já, abych tam slyšel tu hudbu, tak jako já to musím třeba dát až třeba na větší hlasitost, abych to slyšel, no. Tak, to ještě k tomu Ironmanovi, který zítra vyjde. Jo, doufám, že trošku přivřete oči a budete trošku jako, jo, koukat na to jinak. Ještě jsem říkal, koukal jsem do návodu, jak budu dělat potom ten podstavec, ten poslední díl vlastně toho prémiového obsahu k tomu Ironmanovi. Ve finále ty kaštičky jsou naprosto stejný. Jo. Dokonce jsem zjistil, že oni nám tam dali návod vlastně k tomu prototypu tohohle stojanu, takže je tam ta tyčka použitá úplně jiná, jo. Tady ta v podstatě má takový, jakoby, vypadá to dole trošku jako dýmovnice, ten tvár takový oválnej. Tady ta je celá jako rovně dvou, jako jenom jako prostě klasická tyčka. Takže postup bude stavby úplně stejný. Tak, zase se nechci moc rozkecat dneska, já to stejně teda sestříhám a nějak to nechci hrotit. Jo, dneska to je spíš jenom takový informativní pro vás, jo. Snad se mi podaří složit toho Artyho, když tak bych toho Artyho třeba nechal na příští týden. Dozvěděl jsem se, že 17. je teďka svátek, tak budeme 18. doma, to je pátek, že máme celou závodku, takže budeme doma, takže budu mít hodně dlouhý víkend, ale to mě čeká tak ještě za další, vlastně o můj odpolední, takže to vychází tak za 14 dní, že by to mělo být ten pátek. Za týden nebo za 14 dní, takhle. Tak... To je asi nějak k tomu, já chápu, tady ten týden to nějak toho moc nebylo, jo. Fakt se můžete těšit na další zajímavý videa, tak nevím, dneska toho asi moc nebylo, jo, jenom jsem vám ukazoval ty těstoviny, které budu natáčet. A říkal jsem vám o tom, jak se čipsu, fakt toho moc není. Ale doporučuji kouknout se na ty dědolesky, jo, ještě jak jsem objednával to oblečení, tak doporučuji se tam podívat, mají tam dost velký slevy. Tak, takže to by pro dnešek mohlo být asi všechno, ale hlavně nesmíme zapomenout na naší oblíbenou rubriku, co nám týden dal a týden taky vzal. No,
říkal jsem vám v pondělí, jaký jsem měl víkend, jo, a ukazovali jsme si toho Ironmana, jak ho mám natočený, ukazoval jsem vám tady ty díly, tady ten hrdník vidíte za mnou, jo, a že vlastně jsem řešil hlavně toho Ironmana a že v pondělí jsem vlastně měl volno. A pak jsem řešil vlastně od úterka, jsem to stříhal, dával jsem to dohromady a včera jsem to měl, nebo především jsem to měl až takže hotový, to bylo ve středu. Ještě jsem koukal na různý další seriály, co jsem vám říkal, jo, ještě teda, já jsem to ještě neřekl, ale dokoukal jsem další díl toho Andora, který byl velmi zajímavý. V podstatě tam vysvětlil, že ty vězňové v tý galaktickým tom impérium, že oni tam prostě sedějí, jo, a stejně se domů nevrátí, i když je prej pustí, takže vlastně dokázali, že vlastně impérium obyčejní lidi nestojí za nic. To ještě k tomu, pak jsem jako, furt jsem řešil to video s tím Ironmanem, nějaký drobnosti, jo, ale hlavně jsem řešil toho Ironmana. A ještě jsem vám říkal, že mi vlastně v úterý dojezdil Artu. Říkal jsem vám přesně, co tam je, takže ta stavba by neměla být víceméně složitá, akorát na to, že to teda bude 50, že bude v polovině toho modelu, tak zase taky hodně slabý, že tolik hromada dílů nám tam dají a ve finále stejně toho moc nesložíme. A že se těším vlastně na ten 51. pak, kdy vlastně tam bude obal té kopule, do kterého dáme několik fragmentů a pak se zase budeme věnovat vlastně té noze. Takže k tomu R-týmu, Shelby ten zatím nedorazil, s tím počítám, že přijde tak příští týden, možná pozdějiš. A včera jsem vlastně dostřihával a doeditovával toho Ironmana, jo, ještě jsem tak jenom koukal na televizi, na ten internet, jo, a tak. A dneska mi kámoš vlastně po práci, jsem přišel domů, vysprchoval jsem se tady to a sešli jsme se u Mekáče a on mi vlastně přivez tady ty skvělý těstoviny, který si doufám zejte udělám, a nebo mě to čeká až v neděli. A to nevím, jak potom v té práci budu vypadat. Asi mě bude hodně zle. A že jsem objednával ten pálivý chips. Jo. Takže to by bylo k tomuhle týdnu asi všechno. Takže já si myslím, že pro ten týdenní vlog by to mohlo být všechno. A já se budu těšit u dalšího týdenního vlogu. Váš Johnny.